Vítám vás u poslechu podcastu Mozaika vzdělávání, ve kterém já, Marek Adler, spolu se svými hosty skládám pestrý a pomalu se proměňující obraz českého školství. Hostem tohoto dílu je Daniel Münich, ekonom působící na Společném akademickém pracovišti Univerzity Karlovy a Akademie věd České republiky CERGE EI, kde se kromě výuky a vedení ekonomického think tanku IDEA zabývá empirickými výzkumy v oblasti ekonomie trhu práce, ekonomie vzdělávání a školství, hodnocení výzkumu a dopadů veřejných politik. Danieli, vítejte v Mozaice vzdělávání. Dobrý den a děkuji za pozvání. Tradiční otázka na začátek. Co jste vystudoval? Tak kromě základní školy ještě průmyslovku v Věčné ulici, elektrotechnickou, slaboproud, sdělovací techniku a na výšce silnoproud a potom doktorát z ekonomie, takže je to taková skládačka. Jak jste se posunul od elektrotechniky k ekonomii? Já musím říct, že jsem v životě úplně nikdy přesně nevěděl, čím chci být. Čímž bylo dáno, že to mládí o tom rozhodovalo prostě rodiče a babička a dědeček, takže nejvzdělanější člověk byl strýc s maturitou, který měl právě průmyslovku. Tak padlo rozhodnutí, že teda syn nejstarší půjde taky na průmyslovku elektrotechnickou. No a na konci průmyslovky v roce 85 člověk nechtěl na vojnu samozřejmě, nebyl úplně hloupej, tak jsem se přihlásil na elektrofakultu, což bylo přirozený. No a tam z nějakých důvodů mě vzali na silnoproud místo na slaboproud, no. A mě to tady bylo docela fuk. Když tedy začaly počítače, takže jsem trošku, myslím, že jsem se hlásil i na nějakou kybernetiku nebo počítače, ale to se tady neřešilo, důležité bylo nejít na vojnu. A to se splnilo, takže tak jsem přišel ke svému inženýrskému titulu. No a potom ten posun směrem k té ekonomii. No to zase přišlo něco, co jsem nemohl moc ovlivnit, to byl listopad 89, kdy jsem byl v 5. ročníku. Ten 5. ročník se protáhl o 3/4 roku, nekončili jsme prostě na jaře, ale končili jsme až o rok později a já jsem tehdy už obdivoval ekonomii, ale vlastně musím ze zpětného pohledu říct, že jsem vlastně o ní nevěděl skoro vůbec nic, tu západní myslím. Nevěřil jsem samozřejmě vůbec tomu, co jsem všechno vystudoval, tu marxistickou, leninskou a centrální plánování, o tom jsme si všichni mysleli svý, ale museli jsme nějakým způsobem ty zkoušky skládat. A nějakou intuicí jsem si tehdy říkal, ty elektrotechnické závody v Československu tehdejším, že to pro ně nebude úplně nejšťastnější období. A vzhledem k zastaralosti a tak dále, takže já jsem vlastně si říkal, tak já to nechci vlastně dělat. Já nechci prostě ty tam do ČKD někde řešit něco u nějakých strašně starých mašin, bude se to rozpadat. A maminka byla tehdy tak hodná, říkala, tak já, jestli budeš potřebovat, tak já tě ještě chvilku budu živit na škole. Tak já jsem začal ekonomii, která se odehrala na Univerzitě Karlově tedy, ta západní, ta moderní, naštěstí, no a záhy se odehralo doktorát na CERGE, takže vidíte to, vždycky to bylo někde mimo mě, co mě nasměrovalo nějakým směrem. A ani v té ekonomii jsem původně nechtěl dělat to, co dělám ekonomii školství a trhu práce. Já jsem si myslel, že budu vědět hodně o bankách a o makroekonomii, centrálních bankách. No zase se stalo, že jsem potkal profesora Švejnara na CERGE. To je ekonom trhu práce, byť se u nás hodně vyjadřuje spíš k makroekonomickým věcem. No a byl jsem jeho asistent, výzkumný asistent, posílal mě na ministerstvo pro data, na ministerstvo práce o nezaměstnaných tedy na začátku. No a bylo tak nějak přirozený, že budu prostě studovat ekonomii trhu práce, když teda jsem jeho asistent. A víte, zase jsem přišel k něčemu, k vzdělání, který tady v té zemi vlastně nikdo neměl a do dneška vlastně se to moc nestuduje. A od ekonomie trhu práce už jenom kousíček ekonomie vzdělávání a vzdělání, takže tam jsem skončil, nebo tam jsem dneska. My se na to možná podíváme později podrobněji, ale vám se povedlo něco, co ani v roce 2023 není samozřejmost, a to je výrazně překonat vzdělání svého okolí, protože tahle replikace vzdělání rodičů, to je v Česku pořád velké téma. Je to obrovské téma a ať uděláte jakoukoliv statistiku, tak vám Česká republika vyleze na tom jednom konci toho extrémní závislosti na sociální, hlavně sociálním, ne už tolik ekonomickým zázemí a dnešní výsledky PISA tak ukazují opět Českou republiku, že to tady máme. Vrátím se k vašim studiím. Vím, že část studií jste absolvoval v zahraničí, což obzvlášť tehdy musela být tedy velká zkušenost. Ta zahraniční studia se odehrála až na CERGE, na tom doktorátu v 90. letech. Nebyla to
plná studia, jako celé studium, byly to roční výjezdy 2krát, jednou do Pittsburghu, jednou do Ann Arbor, kde je docela slavná univerzita v Michiganu. A musím říct, že to pro mě bylo docela zásadní věc, vidět, jak funguje akademické vysokoškolské prostředí jiného typu, než na který jsem byl zvyklý tady odsud, spousta inspirací a jsem strašně rád, že se mi to podařilo. Co bylo nejvíc jiné? Já uvedu něco trošku úplně jiného. Já jsem tam byl s rodinou, s manželkou, poprvé s prvním dítem, po druhé s oběma, po druhé to malé, to tam bylo asi 3měsíční. A to bylo zjištění toho společenského prostředí, kde je vítaná rozmanitost. Děti od nejmenších jsou prostě vítány všude, je o ně dobře postaráno, nikomu nevadí černý, bílý, žlutý, prostě jazyky se tam překrývají, lidi tam sami od sebe organizují kurzy vaření, mezinárodní, tancování a tak dále. A celý mojí rodině, manželce a dětem se tam strašně skvěle žilo. Takže i mě vlastně, který měl jakousi zodpovědnost, že se mi tam zatáhl, to strašně pomáhalo. A to nemá vlastně s tím vzděláváním přímo nic společného, ale ta atmosféra byla velice pozitivní. Dodnes působíte v akademickém prostředí, jste v tom společném projektu Univerzity Karlovy a Akademie věd, který se skrývá za zkratkou CERGE_EI a zároveň ještě uvnitř v tom think tanku IDEA. Můžete nám tyhle zkratky nějak jako vysvětlit a trošku přiblížit ty spojitosti? Zkusím to pro toho, koho to zajímá. CERGE je zkratka Centrum pro ekonomický výzkum a Graduate Education, to GRE, to je při Karlově univerzitě, to je vzdělávání. My jsme začali doktorským vzděláváním, dneska už máme i magisterské programy v češtině i v angličtině, registrované dokonce ve Spojených státech, ale důležitou komponentou je výzkum a špičkový výzkum, špičkový světový výzkum. To byl problém vlastně za toho socialismu, že tady byla oddělena ta kvalitní akademie s tím výzkumem, obzvláště ve společenských vědách, od vzdělávání, aby se lidi nenakazili špatnými myšlenkami. Takže profesor Švejnar vlastně jsem přijel s tím, že je nezbytné, aby tyhle ty dvě ruce, nohy vzdělávací a výzkumná byly dohromady. Proto společné pracoviště ještě z Akademie věd, této EI, ta druhá část, Ekonomický institut, anglicky, česky pro cizince, naše cizince, u nás je spousta cizinců, jak studentů, tak profesorů, nevyslovitelný Národohospodářský ústav Akademie věd České republiky. No, ale protože se věnujeme tomu špičkovému výzkumu, který je uplatnitelný ve vědě na celém světě, tak nutně není důležitý tady a teď pro Českou republiku. To, co zajímá českou společnost v oblasti školství, vzdělávání, trhu práce, daní, dávek. Takže my jsme asi před 10 lety založili s pomocí právě Akademie věd programu Strategie AV21 akademický think tank, malý akademický think tank uvnitř CERGE, který má název IDEA. Je to název Institut pro demokracii a ekonomickou analýzu. Co bylo tím magnetem, který vás táhl od těch bank, jak jste uvedl, ke školám, ke školství? No tak první šťouchnutí bylo to, že jsem se přihlásil za asistenta u profesora Švejnara a pak jsem zjistil, že on je ekonom trhu práce. Já jsem tehdy vůbec nevěděl, že existuje ekonomie trhu práce, co jsem až tehdy na počátku 90. let postupně zjišťoval. Já jsem měl obavy, že to bude něco, co tady za toho socialismu bylo považováno za ekonomii, tak jsem zjistil, že to je úplně něco jiného, že to je hodně matematizovaná věda, plná statistiky, ekonometrie a já jsem měl vlastně dobrou matematiku, protože jsem prošel těmi technickými vědami a angličtinu, protože rodiče nějakým způsobem prostě věděli, že ta angličtina bude užitečná, takže já jsem vlastně měl tu základní kombinaci a pak jsem zjistil posléze, že vlastně tady není moc lidí, kteří by ten obor ekonomie trhu práce, ekonomie školství vzdělání dělali do dnešního dne. Napočítám to na prstech jedné ruky, kolik těch lidí, kteří skutečně vystudovali tu západní ekonomii v této oblasti je. Takže ono je to hezké prostě být vždycky ten chytřejší. No. A čím to je, že máme tak málo, ale možná nejenom ekonomů, možná i sociologů, možná i jiných odborníků, kteří se zaměřují vyloženě na oblast školství? Tak celkově české společenské vědy jsou stále poměrně popelkou, jak rozpočtově na vysokých školách i na Akademii věd, protože prostě i na těchto institucích se hlasuje a ta většina není ve společenských vědách těch vědců, kteří dotodují o těch penězích. A za druhé, ta kvalita společenskovědního výzkumu začala jako zoufale špatná a je tady obrovský despekt, jak v těch přírodních vědách,
matematice, fyzice, chemii, k těm společenským vědám, despekt. Často nás nepoužijí ani za vědce, teda musím říct, jo. I ve společnosti je ten despekt. To znamená, jako ta důvěra je nízká, byť já na svých přednáškách České společnosti ekonomické, kdy jezdíme do škol, hlavně středních, vždycky vysvětluju na konkrétních případech, jak to máme ještě mnohem těžší v té vědě, než to mají fyzici nebo chemici. Protože já jsem to vystudoval fyziku, prostě jsem ty zkoušky udělal, takže vím velice dobře, oč víc to máme těžší jako společenští věci a že nám nemá kdo co vyčítat, naopak by nás měli obdivovat, že to máme ještě náročnější. Takže je to takový pes, který se honí za ocas, jo, despekt, málo peněz, takže tam ta kvalita se těžko dostává, těžko přilákáte špičkový lidi ze zahraničí, těžko vytvoříte kvalitu, která by přilákala další lidi a vlastně nakonec na to doplácí si myslím i třeba veřejné politiky v Česku. Pojďme do toho hlouběji. Čím to je, že už u volby střední, vysoké školy zaznívá hlavně ne do humanitního oboru, těchto lidí máme plno, neuplatní se a tak dále, a pak se to promítá evidentně i do špičkového výzkumu? Tak určitě to neříká každý, ale slyšíme to v mediálním prostoru, v hospodě a tak dále. Naprostá většina těchto výkřiků je založená na nějakých pocitech, nebo představě, že teda budu zajímavý, když řeknu takovouhle věc. Málo která je založená na skutečné evidenci na datech. Částečně to proto, že se těm analýzám výzkumu a sběru dat v této zemi nikdo moc nevěnuje. A když už se věnuje a ty čísla ukazuje, tak jim nikdo nevěří. Každý věří spíš své intuici, ale skutečnost je taková, já vždycky říkám, těch chytrých a vzdělaných lidí ve svém oboru je vždycky málo a v těch společenských vědách obzvlášť, když se podíváte do státní správy, zoufale v současnosti hledá lidi, kteří by byli schopní navrhnout a implementovat reformy, a to je přesně oblast společenských věd, kde by ti lidé měli na školách se vzdělávat a přicházet. Teď to zní hodně negativně, ale vidíte za těch, řekněme, 30 let od revoluce nějaký významný posun v sociálních vědách a specificky v té ekonomii spojené se školstvím, se vzděláváním? České společenské vědy určitě ušly pořádný kus cesty, ale za 30 let to je hodně dlouhé období. Když se podíváme na období první republiky, tak je to vlastně déle, než existovala první republika. Je to hodně dlouhá doba a ten západní výzkum, západní společenské vědy nestráceli čas a utíkali kupředu a my jsme je vlastně tak jim stačili. Takže my najdeme dobré věci i dobrá pracoviště, ale ten rozsah je stále strašně malý. Ekonomie, školství, vzdělávání není jenom jediný obor, je psychologie, vzdělávání. Vzdělávání je vlastně obrovská psychologická otázka. No, jestliže ve škodě auto řeší speciální řízení motorů a speciální řízení světel, tak ve školství řešíme psychologii, jak prostě dosáhnout ještě lepšího a většího výkonu. A ta věda je tam opravdu důležitá. Ale my to zázemí vědecký, který by zkoumalo, co se děje ve školství, jaké metody vzdělávací fungují, máme strašně nedostatečný. Někdo by mohl říct, tak si přečteme zahraniční studie, tam to vyzkoumali za cizí peníze, skopírujeme to, budeme to mít levný a budeme fungovat. Jenže problém je, že každá země funguje jinak, má jiné prostředí institucionální, má své vlastní problémy a nefunguje jednoduché kopírování toho, co zjistili jinde. Takže každá ta země si musí pěstovat svůj vlastní výzkum v těch jednotlivých oblastech, jako je například psychologie, školství, vzdělávání, aby se měla veřejná politika o co opírat. To jsou nejrůznější věci, můžeme začít u významu předškolního vzdělávání, jaký obrovský dopad to má na celý život člověka, sociální, ekonomický. Můžeme jít k předčasným odchodům ze vzdělávacího systému, problematika s fragmentovanou oborovou strukturou a jaké problémy to činí. Přijímačky, téma na hodinu, na diskuzi. Mohl bych takhle pokračovat. To jsou témata, o kterých vlastně nevíme mnohdy skoro nic, ale přesto všichni jsou strašně chytrý. Já vám uvedu jeden příklad a vy se budete divit, že je něco takového možného. Byť tady máme extrémně fragmentovanou oborovou strukturu na středních školách, opravdu asi nejfragmentovanější v Evropě. Občas jsme na ní i hrdí, ale už se jí snažíme, ale strašně pomalu to jde jako nějakým způsobem rozmělňovat, protože to není zdravé. Tak my nemáme jakékoliv informace o tom, kolik si
vydělávají, jak jsou dobře zaměstnaní v životě lidé, kteří vystudovali ten který obor, nebo jakou dráhou vzdělávací si prošli, jako já, silnoproud ekonomie, protože my nezbíráme pravidelně data, která by se na to ptala. Přesto ministerstvo určuje kvóty školám, kolik v kterém oboru smí nebo nesmí škola vychovávat těch a těch odborníků. Jo? Takže žijeme v takovém absurdním světě, kde všichni jsou chytří, ale vlastně nevíme nic. Pojďme přeci jen najít aspoň jeden úspěch, třeba váš osobní, nebo kterého jste byl svědkem, který se díky výzkumu ekonomie, vzdělávání podařil a má nějaký reálný dopad do toho, v jakém světě žijeme. Ono je to poměrně těžké. To není jako ve fyzice, že vymyslíte nějaký jev a pak se to vyrobí, prodá a je to jasný. Máte na to patent. Jo? Ve společenských vědách ty věci, o nich hovoříte, informujete, diskutujete, pak se něco stane a vy si můžete myslet, že to je právě díky tomu, že jste o tom tak hodně mluvil a že jste to zkoumal, ale možná to taky není pravda. Takže existuje jistá neurčitost, takže abych tady nerad vytoval něčím, co není vyloženě moje zásluha. Takže mám spíš jenom takové domněnky. Pyšné možná domněnky. My jsme začali o extrémně nízkých relativních platech učitelů psát někdy kolem roku 2012. Mě zaujalo, že Česká republika je v těch mezinárodních srovnání zemí OECD úplně na tom konci. Že ty relativní platy učitelů vůči stejně vzdělaným lidem v dané zemi byly zdaleka nejnižší. A tak jsme se tomu začali věnovat. Každý rok jsme začali produkovat studii, která byla do jisté míry stejná, akorát aktualizovala čísla, vůbec se nic neměnilo, ale zároveň jsme snášeli další argumenty založené na zahraničních výzkumech, jaké vlastně negativní dopady ty nízké platy učitelů mají. A vysvětlovali jsme to. No a nakonec po těch asi 7 letech skutečně až k mému překvapení teda se stalo téma platů celospolečenskou otázkou, volební dokonce, v těch předposledních volbách, kdy nebyla strana, která by neměla nějaký velice konkrétní slib, co s těmi platy učitelů udělá. A k mému ještě většímu překvapení vláda Andreje Babiše, respektive ministra Plagy, podle mého soudu až zázrakem, zásadním způsobem zvýšila výdaje na školství, podíl na HDP a to jí umožnilo zvýšit relativní platy a já si trošku možná příliš pyšně říkám, že jsme k tomu i výrazným způsobem přispěli těmi našimi osvětovými studiemi, které jsme tady 8 let těm novinářům, politikům, ale i široké veřejnosti prostě prezentovali a vysvětlovali. Ono to bude právě nějakých 10, možná 15 let, co vy více a více vstupujete nejen třeba do mediálního prostoru, ale i do různých poradních orgánů, ať už tady u nás v České republice nebo při Evropské unii a podobně. Má to smysl? No, říkám si to občas a ptají se mě lidé, protože skutečně těch věcí, které radím, se nakonec realizuje hodně málo, byť možná mám nevýhodu v tom, že já si moc nepamatuju, takže možná se už kde co realizoval, já jsem to prostě zapomněl, že jsem to kdysi říkal. Jo. Mimochodem já jsem i proto šel studovat techniku, protože já jsem prostě nepobíral literaturu a dějiny a všechny tyhle ty encyklopedické věci v medicíně, abych prostě nebyl schopen projít prvním ročníkem medicíny nebo práva, jo, protože abych si nezapamatoval těch 10 termínů tam. Takže i proto jsem směřoval k technice a obešel jsem to do té ekonomie přes technické vědy. Ale k tomu, co jste se ptala, to jsem zapomněl. To je trochu příznačné. Ptal jsem se, jestli má smysl být takhle angažovaný ve veřejném prostoru v různých institucích a jestli to přináší nějaké ovoce. Mám stále pocit, že to užitečné je. Já nějakým způsobem mám pocit, že se ty myšlenky postupně daří šířit k širšímu okruhu občanů, když to řeknu jednoduše. A já k tomu přistupuji způsobem, že jakoby můj primární cíl není politik, že politici přichází a odchází, ale občan, volič, který si potřebuje nějak jednoduše, rychle vlastně sesumírovat myšlenky
aby prostě nakonec, jak se říká, to někomu hodil v těch volbách. Jo? A já si myslím, že když ty věci, které my zkoumáme a říkáme, pochopí širší okruh voličů, že vlastně nakonec budou ty věci poslouchat i politici, protože jim nic jiného nezbyde, protože ty voliči budou náročnější. Takže takhle k tomu přistupuju a beru to tak, že to je asi nekonečná práce. Zároveň, když vás někdo poslouchá, tak on je to docela příjemný. Než se podíváme podrobněji na tu oblast školství, tak ještě jedna osobní otázka, možná teď víc na vás jako na občana, než jako na odborníka. Kdybyste mohl mávnout kouzelnou hůlkou a zmínit teďko v českém školství jednu věc, tak co by to takhle na první dobrou bylo? No, moje typická odpověď je, že není jedna věc, která by zachránila české školství. Jo. A neřeknu, že by bylo třeba víc peněz, protože vím, že peníze jsou podmínka nutná, nikoliv postačující matematický termín. Asi posluchači budou vědět, co tím chci říct. Jako člověk, který se dlouhodobě věnuje empirickému kvantitativnímu výzkumu a zároveň kde komu radí, jak jste říkal, tak vidím obrovskou propast mezi chápáním, co se děje, jak co funguje a rozhodováním o tom, jak co má fungovat. Takže já, kdybych měl tu hůlku kouzelnou, tak bych Českou republiku a její státní správu ve školství, ale vlastně nejen ve školství, ale přinejmenším ve školství, posunul na tu moderní úroveň, které se říká evidence-based policies, to znamená vzdělávací politiky založené na evidenci, na znalostech, na informacích, na výzkumu, na analýzách, aby to nebyly politiky založené na dojmech nebo na síle. Protože ty politiky založené na znalostech jsou mnohem pochopitelnější, mnohem méně ostudy si uříznete jako politik, vláda se tím stává důvěryhodnější, celý demokratický systém vlastně získává na důvěře a ne ten opak. Já mám obavu totiž, že špatné vládnutí vede lidi k tomu, že si říkají, tak k čemu tu demokracii máme, když tady máme jednu nereformu nebo zkaženou reformu za druhou. Takže ten kouzelný průtek bych použil asi takhle. Stále posloucháte podcast Mozaika vzdělávání a s ekonomem Danielem Münichem se posuneme k oblasti českého školství. A začnu hodně obecnou otázkou, co o českém školství víme z dat. Tak je pravda, že na samém počátku jsou data, která musí někdo sebrat. My řadu dat vůbec nezbíráme, takže o některých věcích nevíme už z principu. Já už jsem uváděl, nevíme, jaké je vzdělání dospělých zaměstnanců, obor vzdělání, takže nevíme, kolik si kdo vydělává, jo, podle svého oboru, zajímavé. A když už ty data máme, tak leží někde, jako já říkám, opravdu už ošklivě někdy, jako hromada hnoje. Mají s tím práci všichni, kdo to vykazují, ředitelé škol, ale nejen ředitelé. A ta data opravdu někde hní na serverech a nikdo s nimi nepracuje. Takže ta data je potřeba zpracovat nějakými základními statistickými srovnáními, která občas jsou, ale to ještě strašně málo. Tam se nevydedukujete dopadové věci, tam vydedukujete si nějaké korelace, ale ne ty kauzální věci a ty nám strašným způsobem chybí. Za prvé, že ta data leží někde, jak jsem říkal, jako hnůj, ke kterým nemůžete, protože vás k tomu systém nepustí. Zatímco ve světě se běžně s těmito daty dá pracovat v anonymizované podobě. A když už vás k těm datům pustí, tak zjistíte, že vlastně nemáte pořádně lidi, kteří by s těmi daty uměli dostatečně na úrovni vědecky pracovat, protože buď to nemáte na ty lidi peníze, a nebo ty lidi prostě nejsou, protože se to tady neučí a protože ty lidi, kteří vystudovali v zahraničí, se sem nechtějí vrátit, protože třeba akademický prostředí je poměrně nepřátelské vůči takovým lidem. Myslím, že ale v tomhle se situace trošku hýbe a že i MŠMT už teď možná poskytuje více dat, dokonce udělalo jakýsi rozcestník dat o školství a zároveň se objevují další organizace a lidé ve veřejném prostoru. Jedním z hostů Mozaiky byl Karel Gargulák z PAQ Research, kteří pracují s dostupnými daty a zase víc z toho sociologického pohledu je dávají do nějakých souvztažností. A nebo je to jenom jako můj pohled, že se o to sám zajímám, tak to teďko vidím kolem sebe.
Máte určitě pravdu, ty věci se začínají hýbat poslední 2 roky. Hýbou s tím dominantně poměrně mladí lidé, kteří se na mnoze také vrátili z zahraničí a viděli, že ten svět už západní už došel mnohem dál. Občas říkám, že s tím hýbou navzdory té rigiditě a neochotě systému ty věci zavádět. Ono to ale zároveň přináší poměrně velké komplikace, protože vzniká řada relativně malých analytických výzkumných týmů na řadě rezortů, včetně úřadu vlády, což je strašně dobře, to tady chybělo. Nějaká ta protiváha těm čistým úředníkům a právníkům, někdo, kdo se zajímá dopady, efektivností politik a tak dále a pracuje s reálnými daty. Akorát, že těch lidí je strašně málo, takže se teď těch několik analytických týmů vlastně pere o tu malou skupinku lidí, kteří nechtějí do biznesu, nechtějí, řekněme, ani ty vysoké platy v tom biznesu, protože nechtějí nosit třeba kravatu, chtějí dělat něco užitečnějšího, než čistě sledovat úzký ziskový zájem svého zaměstnavatele. A takže ta věc by dneska mohla jít mnohem víc kupředu, ale nejsou lidi takzvaně. To je možná zajímavé, protože skoro každý host, kterého tady mám před sebou a nějak se dotkneme nejenom trhu práce, ale třeba i toho samotného školství, tak dojdeme k tomu, že nejsou lidé a že nejsou, řekněme, seniorní profesní kapacity. Čím to? Tak seniorní lidé nejsou z principu, protože v této oblasti ekonomie, školství, vzdělávání nebylo nic téměř. A něco z ničeho neuděláte. Jo? Žádná výrazná podpora ze strany státu tady nebyla. Já opakovaně, možná už 10 let říkám, podívejte se, jak vypadá teda výzkum v oblasti vzdělávání, školství, uváděl jsem psychologii, to samo od sebe nevznikne. Je potřeba nastartovat pomocí dlouhodobých projektů, vznik center, která budou hodně mezinárodní, protože musíme využít to podhoubí i mezinárodní, která budou přesáhnout nějakou minimální velikost, která se tomu skutečně začnou věnovat a postupně začnou vychovávat i tu mladší generaci, že samo od sebe tady nic nevznikne. To málo peněz, které v těch společenských vědách je, prostě ty lidi nepřitáhne ani z domova, ani z zahraničí a budeme se tady takhle točit pořád dokola. Jaká data tedy teď máme k dispozici, abychom na základě jich mohli nějakým způsobem usuzovat a činit ve školství další kroky? Na té nejobecnější úrovni lze konstatovat, že o tom nevíme skoro nic, protože se o to systematicky nezajímáme. A já vám můžu teď v detailu vysvětlit, proč mluvím o výkonnosti českého vzdělávacího systému. Jediné informace, které o výkonnosti, to znamená vzdělanost, není asi užitečné měřit vzdělání, kolik lidí má vysokou školu a tak dále. Prostě dívat se, jaké dovednosti, gramotnost mají absolventi základních a středních škol. My tam žádné srovnatelné národní hodnocení nemáme, které by nám to v čase říkalo. Zatím jsme ho nezavedli, bylo tady řada pokusů, ale nikdy se nic nepodařilo dotáhnout do konce. Máme tady státní maturitu, už poměrně nějaký pátek, ale víme velice dobře, že ta data jsou v čase nesrovnatelná, takže vůbec nemá smysl usuzovat z těch každoročních čísel na cokoliv. A pak už nám zbývají pouze mezinárodní šetření. Dneska vyšly výsledky mezinárodního šetření PISA, což je testování 15letý gramotnosti čtenářské, matematické a v science, každé 3 roky, srovnatelné posledních víc než 20 let. Problém tam ovšem je, že to je poměrně malý vzorek. Je to šetření, které je šité na míru všem zemím, takže vlastně žádné zemi to na míru šité úplně není. A zároveň je to šetření dovedností pro život, takže ne nutně dovednosti, které se získávají ve škole. Navíc polovička těch žáků je v základních školách, polovička na středních školách, takže usuzovat na nějaké zásadnější věci ohledně třeba dopadů nějakých reforem v minulosti, změn, se nedá v podstatě na těch datech. No a pak už nám zbývá šetření TIMSS, mezinárodní šetření, které je mnohem více zaměřeno na to, co se učí ve škole, to by bylo dobré. Ono probíhá ve 4. a 8. třídách, je to science, fyzika, chemie a matematika.
Problém je, že Česká republika si dobrovolně rozhodla, že se těch šetření v 8. třídách už 15 let účastnit nebude, takže my žádné srovnání ani v čase, ani mezinárodní v 8. třídách na konci základní školy nemáme. Máme pouze srovnání ve 4. třídách, ale se ví obecně, že český první stupeň základní škol funguje poměrně dobře, takže ta data nám více tak jak potvrdí, že to docela dobře funguje, ale ten problematický druhý stupeň, opravdu nejproblematičtější je zřejmě ten druhý stupeň, tak o něm nevíme nic a dokonce to víme záměrně. Takže já vám vlastně nechci tady říkat, kam se vyvíjí český systém, protože jako člověk, který je zvyklý pracovat s daty, to vlastně nevím. A jestliže jsme v těch posledních výsledcích PISA víceméně zůstali tam, kde jsme, možná jsme malinko poklesli, ale malinko, tak znovu zase řeknu, pozor, není to jenom o školách, je to i o mimoškolních aktivitách, o tom, co těm dětem dali rodiče, takže by byl opatrný v tom usuzovat na základě těchto čísel, jaké byly třeba dopady inkluze. Jo, zavedení státních přijímacích zkoušek. Jo. To jsou poměrně zásadní věci. Určitě bychom jich našli mnohem víc, kdybychom se zamysleli, co se tady za posledních 15 let ve školství stalo. Ale my vlastně vůbec jejich dopady neznáme, nikdo se jima nezabýval, máme jenom dojmy a už se chystáme dělat další reformy. Překládám si to tedy správně, že máme docela omezené množství dat o výkonnosti českého školství a tady jenom říkám a opakuji po vás, že nejde o dosaženou úroveň vzdělání, ale o nějaké reálné gramotnosti, kompetence, o něco, co se dá potom uplatnit v životě reálně a že i to, co tady občas proběhne mediálním prostorem, PISA, TIMSS, že jsou jenom nějaká částečná srovnání, jenom na něco ukazující. Jsou to srovnání založená na mezinárodních datech, která nezajímají naše české specifické věci ve školství, nějaké reformy a tak dále, takže pomocí těch dat nemůžeme identifikovat dopady těch změn. A jak jsem říkal, časová řada existuje vlastně jenom pro to šetření PISA. Konzistentní časová řada. To šetření TIMSS jsme nedělali v 8. třídách, takže nevíme vůbec nic a tím to končí. Vy jste zmínil inkluzi, k tomu můžeme přidat velké aktuální téma revizí rámcových vzdělávacích programů. Znamená to tedy, že my neznáme dopad toho, co zavedení rámcových vzdělávacích programů před 15 lety přineslo. Nevíme. Já jsem neviděl nějaké dopadové studie. Samozřejmě jsou studie nejrůznějšího charakteru, jako celoplošné, nebo se můžete soustředit na školy různé, které používají různé školní vzdělávací programy, to znamená varianty těch rámcových vzdělávacích programů. Máte školy, které to mají pouze na papíře a v realitu dělají něco jiného. To je nespočet metodologických přístupů k těm věcem, ale nevzpomínám si, že bych viděl nějakou věrohodnou dopadovou studii. Teď na mě trošku dopadlo zoufalství z toho, že jestliže neznáme výsledky a ten výkon českého vzdělávacího systému, tak všechny mé dotazy na náklady a jejich efektivitu do toho systému a tak jsou pasé, protože je těžké je s něčím poměřovat. Musíme být strašně opatrní. Máme to šetření PISA, ale jsou to 15letí. O středním školství nám to neřekne vůbec nic. Jo? Neefektivnosti. Dneska velká debata, když je málo peněz, tak se hledají samozřejmě vata, tak se hledají neefektivnosti. V každém vzdělávacím systému jsou neefektivnosti. Já bych se neodvážil tvrdit, jak velké jsou v českém systému. Já bych řekl, že nejsou nějak extrémně velké ani extrémně malé. Co je složité, je najít je a tu vatu vymazat, tu vatu vyndat z toho systému. Jo? A ty mezinárodní srovnání můžeme srovnávat jednoduchá čísla. Jaký podíl prostředků dáváme na HDP na školství. Byli jsme na průměru v roce 2021, teď poměrně prudce klesáme dolů. Pod tím průměrem jsme byli hluboko předchozích 15 let před tím rokem 2021. To znamená, české školství bylo výrazným způsobem podfinancováno. Je tam velký vnitřní dluh, který se nastřádal za tu obrovskou dobu dlouhou. A když se dneska podíváme na to šetření PISA, při všech kritice, kterou jsem tady uvedl, tak Česká republika se stále drží lehce nad průměrem té gramotnosti žáků 15letý. Takže člověk by řekl, tak podprůměrné výdaje dlouhodobě, lehce nadprůměrné výsledky, tak vlastně to je poměrně dobrá efektivita. Jo?
To je to, co říkám, že si nemyslím, že Česká republika je nějak extrémně neefektivní a že teda existuje nějaká skvělá metoda, jak škrtnutím pera najednou tu vatu najít a ušetřit. Myslím, že často teďko v mediálním prostoru zaznívá taková formulka, že české školství je docela dobrá muzika za málo peněz, která ale nehraje všem stejně. Co to znamená? Že český vzdělávací systém poskytuje různou kvalitu a rozsah vzdělání podle toho primárně, do jaké rodiny se narodil. To znamená, to je věc, kterou dítě, žák neovlivní. Rodíme se prostě tam, jak to vyšlo. A ta determinace úspěchu v životě a úspěchu vzdělávací kariéry extrémním způsobem v České republice závisí právě na tom, komu jste se narodil. A český vzdělávací systém místo, aby se snažil ne úplně vymazat, protože to úplně nejde, ale výrazným způsobem snížit tuhletu závislost, tak jí mnohdy na celé té kaskádě od předškolní mateřské školy až na vysokou školu vlastně násobí. Najdeme tam spoustu věcí, nedostatek mateřských škol, přijímací zkoušky, nedostatek některých druhů vzdělávání, přijímací zkoušky ve smyslu obtížnost získávání kvalitních informací pro dobré strategizování, absence finanční podpory vysokoškolských studentů a tak bych mohl pokračovat. Tyhle rozevřené nůžky, o kterých se právě často mluví, jsou závislé na čem? Jsou závislé na příjmech rodiny, jsou závislé na regionu, kde ten člověk bydlí, na vzdělání rodičů. Co je tam nejdůležitější faktor? Asi dominantní je úroveň vzdělání, protože my to nejsme schopni lepší měřit než úrovni vzdělání, že nemáme v těch šetřeních tu gramotnost rodičů. Typuju, že ta závislost na gramotnosti rodičů samotné by taky byla extrémně vysoká a v druhá v řadě je ta ekonomická závislost. Ono to má dva aspekty. Ta silná závislost dosaženého vzdělání na sociálním a ekonomickém statusu rodičů. Jedna, že to můžeme vnímat jako nespravedlivé, že systém, který platí víceméně daňoví poplatníci, tak by už z morálních principů měl se snažit pomáhat těm, kteří osud nedal tolik jako ostatním. To znamená, ten systém vzdělávací placený z veřejných peněz by měl výrazně více pomáhat těm, kteří jsou nějakým způsobem znevýhodnění, například tím sociálně-ekonomickým zázemím rodičů. A to je například inkluze. No, my jsme inkluzi tady dlouhodobě neměli, ignorovali jsme ji, my jsme na ní ušetřili spoustu peněz samozřejmě ve vzdělávacím systému a teď se mnoho lidí diví, že ta inkluze něco stojí. Ale přitom je to věc, na který by mělo vzdělávání stát, to znamená vzdělávání pro všechny, nejenom pro ty, kteří si to měli štěstí v životě a uměli si to zařídit. Jo? A druhá věc je čistě ekonomický kalkul, že lidský kapitál, lidský intelekt je prostě obrovská hodnota, kterou je ovšem nutno dopěstovat. A pokud část tohohle lidského potenciálu prostě necháme svému osudu, nepečujeme o něj, tak v budoucnosti přicházíme o spoustu peněz. Já to opravdu takhle materializuji, protože nakonec stejně jde o peníze vždycky. Všichni se nakonec stejně pohádají o ty peníze, takže proč se nepohádat o té věci i u přístupu ke vzdělání. Takže jde i čistě o ekonomickou budoucnost této země. Že prostě je to k velké škodě země, že nechává zanedbané takhle talenty. Zase se zeptám, čím to je, že investice do vzdělávání nejsou brány jako investice, ale jako nějaké utopené náklady a že tam není ten kalkul, ono se nám to za těch 10, 15, 20 let v té ekonomice vrátí. Tak na té politické úrovni se to dá vysvětlit poměrně jednoduše, protože výnosy společenské i ty soukromé z investice do vzdělání přichází s obrovským zpožděním. Vy jste řekl 15-20 let, klidně více. Prostě než ten prvňáček nebo dokonce ten žáček, co chodí nebo nechodí do mateřské školy, a mateřská škola je možná nejdůležitější škola, úroveň školy, tak ten přijde na trh práce, teď od boku střelím za 15-20 let, jo, do té doby ekonomicky neuvidí nikdo nic, ani státní rozpočet, ani on. Teda, jo. Takže z toho pohledu politika je to jasné, který má mnohem kratší horizont uvažování, protože až se naplní teda
výsledky vzdělání, tak on už tady nebude téměř jistě. No a pak jsou tu voliči, kteří na jedné straně, pokud jde o jejich vlastní děti, tak si myslím, že uvažují velice dlouhodobě a velice racionálně a berou v potaz, že skutečně to, co do těch dětí vloží, tak za těch 20-30 let se vrátí jak těm dětem, tak možná i jim samotným jako rodičům, ale už si pořádně neuvědomí, že české školství je dominantně veřejné. Dominantně až na výjimky financované z veřejných peněz, které se vybírají z daní. A k mému překvapení český volič strašně dobře skáče na vějíčku nízkých daní. A věřím tomu, kdybyste se zeptal šetření, jestli chce někdo, aby se zrušili daně úplně, tak protože polovička voličů řekne ano, to chceme. A vůbec jim nedochází, že teda, když se nevyberou peníze na daních, tak ten stát přestane pořádně financovat školství, protože jinak to nejde. Protože soukromé školství tady máme malinké, na vysokých školách dokonce jsme si zakázali školné, takže tam soukromé peníze nepřitečou. Takže lidé svým způsobem spoléhají na zázrak, na nějakou tu hůlku, kterou vy sice tady virtuálně jste mi nabídl, ale reálně neexistuje. A politici se tváří, že ji mají. A oni v podstatě říkají, že jedno, kolik těch peněz do toho školství dáte, protože to stejně zmizí v černý díře. Jo? A tím tak jako popletou tu debatu úplně, že ty voliči si to někdy i nechají líbit. Já zase nadhodím to, co se objevuje teďko ve veřejném prostoru, jakože chceme finské školství za, a teď já nevím, asi dosadíme nějakou rozvojovější zemi, než jsme my, daně. Tak tohle platí, že zkrátka nemáme v tom systému dostatek financí na to, abychom si mohli říct, teď je investujeme a za nějakou dobu se nám to vrátí. Vy jste řekl Finsko a zrovna teď ta nové šetření PISA ukazuje, že Finsko postupem let kleslo z té vysoké úrovně, až se přiblížilo téměř Česku. Asi tady nebudeme spolu teď rozebírat, co je zatím, já jenom připomenu, že teda ve Finsku se taky zamýšleli, co se učí, rámcové vzdělávací programy a tak dále, metody učení a že nutně nejsou v souladu s tím, co třeba ta PISA testuje. Jo? Takže to vaše srovnání s Finskem teď úplně nesedí, protože dneska jsme možná na úrovni 15letých žáků tam, kde je Finsko. Ale to gro té otázky bylo v tom, máme nízké daně, chceme větší výdaje toho systému a je to skutečně tak, že na ty výdaje teď nemáme, abychom je teď mohli dát a za těch 20 let, jak jste řekl, se nám vrátili? To slyšíme každý den, že veřejné finance jsou v problémech a veřejné finance v problémech neznamená nic jiného, že nejsou dostatečné příjmy veřejných rozpočtů. Zde je potřeba připomenout, že po roce 20 došlo k výraznému až obrovskému snížení daní z příjmu fyzických osob, zrušení superhrubé mzdy, ale řada dalších daňových snížení, která by v těch nominálních hodnotách dneska neznamenala 100 miliard, ale možná 120-150 miliard. Jestliže hovoříme, že českému školství schází do toho evropského průměru 30 miliard, tak z těch 130 miliard je to vlastně čtvrtina, pětina. Takže tady skutečně nám chybí peníze, které nevybereme na daních. Česko vybírá na daních podprůměrný objem peněz v rámci OECD nebo Evropské unie a je v problémech veřejných financí celkem přirozeně. A dokud nedojde voličům, že prostě školství se financuje z daní a když nejsou daně, tak není ani školství, tak se nikam nepohneme. Což zní hodně paradoxně, když opravdu zaznívá jako silné volání vlády po tom, že pokud se chceme pohnout do budoucna a být tou křižovatkou, že to vzdělání je určitě jako jednou z cest, včetně toho, že už nechceme být levnou ekonomikou a že chceme mít ty mozky a chceme být tou moderní zemí. A ono nic? Tak on to neříká každý ve vládě. Ten tlak na tu současnou situaci vzniká v důsledku nízkých příjmů státního rozpočtu a to vzniká v důsledku, řekněme, ideového názoru podle mě primárně ODS, která má tu prioritu malý efektivní stát. A já vždycky dokážu si představit malý efektivní stát s menším podílem veřejného financování školství v případě, že umožníme do školství plynout výrazně větší objem soukromých peněz
A hned dodám, že lidský kapitál má svá specifika financování, která vyžadují speciální finanční nástroje, obzvláště třeba na úrovni vysokých škol. Proto jsem zmiňoval na začátku studentské granty, vratné granty, bezrizikové granty, vratné, protože ten systém nelze ponechat čistě trhu, protože existují velice známá, dobře známá takzvaná selhání trhu, kdy když to ponecháte čistě trhu, tak dojdete k velice neefektivnímu výsledku. Samozřejmě nerovnosti v přístupu ke vzdělání, myslím tomu základnímu a střednímu, by se diametrálním způsobem ještě zvětšily. Takže já se domnívám, že třeba v evropském prostoru založit regionální školství na soukromém vzdělávání v podstatě to není cesta kam jít. Ani voliči by to nechtěli. Já vím, že to je obrovské téma, ale na jedné straně je trh, o kterém jste teď mluvil, a na druhé straně je ta někdy v českém prostředí až extrémní rovnost všem a zdá se, že my neumíme, a možná nejenom ve vzdělávání, doručit ty finanční prostředky efektivně tam, kde je potřeba. A paradoxně ty kroky, které teď navrhuje vláda, povedou ještě k větší rovnosti, protože ještě více se bude průměrovat a jedno, jestli asistenti pedagoga, je jedno, jestli je to PH Max a financování škol, je jedno, jestli jsou to nějaké další oblasti, ale vypadá to, že teďko ta cesta, kterou si vláda zvolila, je všem stejně. Ale to asi není efektivní cesta. Když jsem na začátku řekl, že Česko je rovnostářská země, tak jsem jako hned si říkal, a rovnostářská v čem? Protože víme zaprvé, že ve vzdělávání teda rozhodně rovnostářská není. Už jsme zmínili ten nerovný přístup ke vzdělání dětí. Máme velice nerovnostářský systém třeba přijímaček, tam žádné rovnostářství není. V Americe často nesmíte vybírat děti na základě testů, to prostě ve veřejných školách zakázáno, u nás je to něco naprosto běžného. Náš sociálně daňový a sociální systém není nějak rovnostářský. Dokonce, když to vemete dohromady, tak daně a dávky žádné velké rovnostářství nepůsobí, naopak možná ještě přidávají těm bohatým. Jo. Takže to jsem chtěl poznávat na začátku. Ale vy jste se ptal přímo na to, jak se rozdělují peníze ve školství a tam fungují trošku jiné principy. V okamžiku, kdy nevíte přesně, jak ten stroj funguje, nevíte, jak ho řídit, nemáte data, nemáte analýzy, nevíte, co funguje, co nefunguje, tak prostě nalijete do té nádrže benzín a doufáte, že doteče někam, kde bude užitečný. Ale zároveň doteče i tam, kde užitečný není. Viděli jsme něco podobného, když byla energetická krize a vláda v důsledku nedostatku dát, nepropojenosti dát a neznalosti, kdo skutečně potřebuje pomoc, rozhodla, že každé, jak to tedy bylo do domácnosti na dítě s dítětem, dá 5 000 korun. No to bylo samozřejmě strašně drahé, 3/4 lidí tu pomoc nepotřebovalo, protože mělo dostatek peněz, ale vláda nebyla schopná zjistit, kdo jsou ti, kteří to skutečně potřebují a nutně musela ty peníze rozpustit rovnostářským způsobem. A ta opatření se dál, jak si opakují, přichází. Například se hovoří o záchraně firem, v důsledku teď, řekněme, deregulace zase cen energií, ale opět se mluví o nějakém plošné pomoci, to znamená i těm, firmám, které jsou ve velkém zisku. Nikdo nehovoří o tom, že by se teda nabídl nějaký ekonomičtější nástroj, jako jsou půjčka. Jo, firmo, půjč si teda na energie, ale budeš muset vědět, že to budeš muset splácet a pokud nejsi schopná splácet, tak nemáš nárok na přežití, protože ekonomický zákon říká, že prostě stát tě nemůže dotovat na věky. Tohle se v té české veřejné debatě neobjevuje, že by stát mohl pomáhat třeba pouze tou půjčkou, nikoliv grantem. Stejně na vysokých školách, mimochodem, jo, protože by studenti vysokoškolských nemohli dostat studentský grant, který by pak vraceli, pokud úspěšně vydělávají. Takže v tomto smyslu skutečně ten český stát a jeho správa hodně závisí na plošných opatřeních, takových poloslepých. A když to stáhnu zpátky k tomu školství, tak tím příkladem může být to, co
skrýváme pod tím jednoduchým pojmem inkluze od roku 2016, kdy ta podpůrná opatření šla skutečně adresně za konkrétními dětmi. Na druhou stranu zdálo se, že jednotlivá školská poradenská zařízení rozhodovala různě, v některých regionech bylo snadné na toho asistenta pedagoga dosáhnout, v některých téměř nemožné a stát to vyřeší teďko tím, že to sparametrizuje, dá všem stejně. Ale jestli na tom budou děti lépe a bude pro ně tahle podpora dostupnější, to si nejsem úplně jist. Před státem stál tehdy, jste zmínil rok 2016, obrovský problém, jak to zařídit, jak ten systém nastavit, jaká data sbírat, vyhodnocovat, jak nastavit ty jednotlivé parametry. A znova se vrátím, to je jako ke Škodovce, kdyby tam prostě přišel šéf a říkal, potřebujeme vyrobit teď ještě modernější elektroauto, který dělá tohle, nevíme o tom nic a máme na to rok a musíme to vymyslet, ověřit a zavést do praxe. Pro českou administrativu to byl obrovský problém, už jenom proto, že nedokáže sbírat data, vyhodnocovat data, chybí odborníci na ten design a ověřování, to je důležitý termín. Ve Škodovce ověřují všechno, mnohokrát. V medicíně se všechno ověřuje. Prostě abyste ten lék, který může škodit, nedával pacientům, začnete uzínat. Tak i v tom školství je potřeba ty věci předem ověřovat. Ovláště ty drahé věci, ovláště ty věci sociální, které můžou pomáhat, ale také můžou škodit. V Česku se šlo na všechno hned s tou flintou, s tím kanonem, hned se všechno vymyslelo po právní stránce asi v pořádku, ale po té ekonomické dopadové stránce bez jakéhokoliv ověření. Nic se nevyzkoušelo, prostě se to spustilo naplno, no a celkem přirozeně ten stroj moc nefungoval. Spoustu lidí štval, myslím tím tu školy, ředitelé, spousta administrativy, vykazoval zavádějící informace, které navíc nebyly pořádně vyhodnocovány. A když vám ten stroj nefunguje, tak žere stále více a více, to je známo, že jo, než se teda zadře, takže ten stroj polofunkční žral stále více a víc peněz, no a v nějakém okamžiku se zjistilo, že už prostě těch peněz víc není, respektive peněz je vždycky dost, té ochoty nikdy už pak se nedostává. Takže se řeklo, musí se to zastavit, no ale problém je v tom, že když to zastavíte, tím ještě nezaručíte, že ty peníze začnou téct těm tam, kam mají. A přestat téct, kam nemají. Může se klidně stát, že vyhodíte prostě miliardy, aniž tím dosáhnete toho kýženého výsledku té inkluze. Takže se dostáváme vlastně zpátky ke kvalitě vládnutí, k nedostatku expertů z oblasti společenských věd, kteří by působili jak na ministerstvu, tak na výzkumných ústavech. Mimochodem ministerstvo nemá žádný rezortní výzkumný ústav, kterému by toto mohlo zadat. Udělat ex ante a ex post vyhodnocovaný analýzu. Je to absurdní, jo? Ministerstvo zemědělství má 15-20 ústavů na každou plodinu téměř zvlášť a tak zásadní věc, na které se shodneme úplně všichni, že vzdělání je budoucnost této země, neexistuje jediný výzkumný ústav, na který by se ministerstvo mohlo obrátit, aby mu s tím pomohlo. Kdo jsou ti lidé a ideálně za těmi lidmi jejich výzkumy, analýzy, kteří stojí za současnými návrhy ministra školství, protože měli jsme tady různé poradní orgány, které s každým ministrem se obmění, ale přijde mi, že s tímto ministrem a s touto vládou teď není, že by se dalo říct, jdeme do toho, bude to nějaké riziko, ale tady jsou ti odborníci, tady jsou ty analýzy, které říkají, tohle by mělo vyjít. Na ministerstvu je spousta chytrých lidí, kteří dokonce by uměli ty analýzy udělat. Problém těch současných opatření, o kterých hovoříte, je, že vznikla pod obrovským časovým tlakem, vynuceným, řeknu, krácením reálného objemu financí pro školství, takže není žádný čas na nějaké analýzy, na nějaké konzultace, na nějaké ověřování. Dělá se to během několika týdnů a pokud šaháte do tak složitého stroje, jako školství je, pak není divu, že prostě občas vyndáte součást, nebo šáhnete na součástku, na kterou jste šát neměl. No. Vy mluvíte o aktuálním tlaku. Je možná zajímavé zmínit, že ono od těch voleb se zas tak moc nezměnilo a zas tak moc času neuběhlo. Přesto, když se podíváme do prohlášení vlády, tak tam najdeme úplně jasná čísla a jasné sliby.
a jedním z nich je, dostaneme výdaje na české školství minimálně na úroveň průměru mezi zeměmi OECD a vy zároveň říkáte, minimálně v tomhle kritériu padáme dolů. Je to tak, já nevím, co bych k tomu víc dodal, vy se možná zeptáte proč a moje vysvětlení je, že nejsilnějším aktérem je ministerstvo financí, které se na ty věci dívá hodně úzce účetním způsobem, aby rozumně vyšla čísla deficitu příští a přes příští rok. A to, že to HDP a daňový výběr a tak dále, konec konců nakonec je výsledkem vzdělávání, to znamená produktivity lidí, intelektu v této zemi. Víme, že spolu už za horizontem těch 15-20 let to už do téhleté myšlenkové úvahy současného ministerstva financí nějak nezapadá. Posloucháte podcast Mozaika vzdělávání, ve kterém se s ekonomem Danielem Münichem podíváme na několik konkrétních jednotlivostí z oblasti českého školství. Začnu ještě jedním číslem z programového prohlášení vlády a to je 130% průměrného platu pro učitele. A začnu možná takovou jako otázkou, kterou jsme si přestali pokládat, proč zrovna 130%? Dobrá otázka. Já bohužel nebo naštěstí nemám dobrou paměť, už jsem zmiňoval. Když se vrátíme k těm předposledním volbám, které potom vedly k vládě sociální demokracie a ANO, tak tyhle dvě strany měly obě slib vůči platům učitelů. Sociální demokracie, pokud se pamatuju, právě přišla se 130% průměru v ekonomice, zatímco ANO říkalo, že učitelům dají 150% na konci volebního období, 150% toho, co měli v roce 2017. A když člověk srovnal ta čísla, tak zjistil, že tyhle ty dvě míry rozdílné vlastně znamenají totéž navyšování, které bylo potřeba dosáhnout. A už jsme si povídali o tom, že i pro mě překvapivě během těch 3 let vlády do roku 2021 toho téměř bylo dosaženo. Toho čísla 130%. Takže to se možná datuje v téhleté době. Zároveň to číslo 130% zhruba odpovídá průměrným relativním platům v rámci OECD. Takže pokud by naši učitelé měli v průměru 130% průměrné mzdy, pak by Česká republika se poprvé v historii dostala na průměr OECD. Související otázka. Ta diskuze se nakonec velmi zúžila na učitele jako jednu z několika pedagogických profesí. Tak ona tam začala mimochodem. Já mám pocit, že ty původní sliby se týkaly učitelů a pak nějakým podle mě omylem v tom hektickém období sestavování programového prohlášení toho prvního současné vlády tam někdo prostě napsal pedagogické pracovníky a nikdo si neuvědomil, že to je mnohem větší skupina, než jsou učitelé, takže potom došlo zpětně k revizi a znova tam jsou ti učitelé pouze. Zároveň i tahle záležitost ukazuje, jak moc záleží nejenom na každém slově, ale i na tom technickém provedení, protože řada těch diskuzí v posledních dnech o tom, jestli se budou škrtat neobsazená místa a jak se budou financovat nepedagogičtí pracovníci a podobně. Z mého pohledu ukazuje, že zaprvé si nemůžeme být jistí, že ti, co o tom mluví, ve finále vědí, jak ty toky peněz v tom školství fungují. A za druhé, a to je pro mě možná největší poučení, že i to ministerstvo školství, byť by se na hlavu stavilo, tak není schopno třeba ten slib 130% průměrného platu učitelům zaručit, protože ono ve finále neposílá omašličkovaný balíček přímo na učitele a jak vidíme v tom životě jednotlivých škol, ty peníze se tu přelévají tam, protože by nám utekla kuchařka a tu přelévají jinam, protože by utekl školník a tu zase jinam, protože bychom nenabrali nového učitele. Ale není jisté, jestli ti, kteří slibují 130%, si tohohle jsou vědomi. Tak já myslím, že by bohatě stačilo, kdyby těch 130% byl orientační bod, okolo kterého bychom dlouhodobě kmitali. Jo?
plus minus 5%, vůbec by to nikomu nevadilo, jestli by to jednou bylo 125 a jednou 135, podle toho, jak by to zrovna vyšlo. Stát má poměrně silný nástroj v tarifech, ale víme, že zase to je tabulka, která přikazuje řediteli vyplatit peníze bez ohledu na to, jak se daný člověk snaží, jak je dobrý a tak dále, snaží být zodpovědný. Takže tam je nějaká ta další nadtarifní část, někdo to může nazvat odměny, byť někdy to jsou povinné odměny za jasně definované činnosti, které, jak jste říkal, v těžkých časech se z nich platí jiné věci a jejich podíl klesá. V těch dobrých časech, což byly ty časy do roku 2021, tak oni narostly nebývalým způsobem během několika let a dosáhly více než 15%, asi 17% toho průměrného platu. Zatímco v tom roce 17 byly někde na 5%. Jo? Takže ten prostor pro management lidských zdrojů ve školách se otevřel na velice krátké období několika let a teď v tom těžkém období, které zřejmě školství čeká rozpočtové, zřejmě opět dojde poměrně k prudkému poklesu této složky a učitelé budou mnohem blíže jenom té tarifní části. Ale těch 130% samozřejmě, teď se můžeme dočkat toho, že až uvidíme čísla za rok 2024, příští rok, která uvidíme ovšem až na jaře roku 2025, takže ten pokles vůči průměrné mzdě v ekonomice bude ještě vyšší, než se nám dneska rýsuje, prostě protože ti ředitelé ty peníze na tarifní použijou na něco jiného. A nebude v silách vlády jim to přikázat. Zatím to bylo hodně o kritice vlády. Zároveň se pojďme podívat na to, co by tedy ta vláda mohla konstruktivně udělat. Kdyby vy jste teď taky dostal za úkol šetřit, tak kudy byste na to šel? No tak já okamžitě přiznám, že v okamžiku, kdybych dostal úkol šetřit, tak bych tu práci odmítl dělat, jo, protože z toho se prostě člověk nevykroutí. V okamžiku, kdy máte prosazovat poměrně náročné reformy, tak složitého organismu s takovým počtem zájmových skupin, jako je školství. A místo, abyste měl peníze navíc a nějakým způsobem ty lidi přesvědčil, že je potřeba sice nepříjemné změny udělat, ale ti, kdo budou ochotně dělat, budou mít peníze navíc a ti ostatní si nepohorší. Když jste přesným opaku situace, kdy peníze berete všem, tak se vám všichni zapřou rukama. A myslím si, že jakákoliv reforma, kromě možná přijímacích zkoušek, které spíš závisí na několika osobách na Cermatu, než na několik, takže neprosadíte ani na vysokých školách, ani v regionálním školství. A tím pádem se vlastně chtě nechtě odsunujou ty systémové změny, většina z nich takzvaně někdy příště. Takže kdybych skutečně musel realizovat reformy za klesajícího reálného objemu prostředků pro školství, tak bych asi se snažil posílit tu agendu evidence-based policies, to znamená tu agendu politiky založených na datech, analýzách, informacích, posílit vytěžování dat, že si myslím, že na těch ministerstvech obecně jsou lidi, kteří by i s těmi daty chtěli a byli schopni pracovat. Přijímačky určitě, tam je ještě větší prostor, si myslím, než tak, jak je narýsován do toho příštího jara, že řada změn řadu možných změny udělat a budou všichni rádi, to znamená, je to takzvaný win-win, jo? Nepůjde ani o peníze navíc, ani o dodatečnou práci pro někoho navíc, budou spokojení nejen rodiče a žáci, uchazeči, ale i ředitelé a nakonec možná i lidi na ministerstvech, jo? Takže tohle je další oblast. Asi se dá řešit už opravdu neudržitelný podíl odložených nástupů do škol, základních škol, který je někde kolem 25%, každé čtvrté dítě, prostě jeho rodiče prosadí si odklad základní školy, tam asi lze něco systémově měnit, aniž by se na to potřeboval dodatečné peníze, protože v principu ono to peníze ušetří, byť opět až ty děti půjdou na trh práce.
Zvyšuje se nám podíl žáků, kteří odcházejí bez ukončeného středoškolského vzdělání. My jsme byli takový zázemný případ na světě, že jsme měli extrémně nízký podíl těchto žáků, kteří předčasně odešli. Systematicky dlouhodobě se nám to zvyšuje, tam by asi šla dělat nějaká opatření bez nějakých velkých finančních nároků. No a kurikulární reformou těžko se bude přesvědčovat učitele, aby měnili své způsob, jak učí, co učí, aby se přeškolovali na něco úplně jiného, co doposud neučili, když jim zároveň řeknete, že jim reálný plat bude nadále klesat. To prostě vám ty lidi neuvěří. Z toho všeho, co jste řekl, vytáhnu jednu jednotlivost a to je systém přijímacích zkoušek na střední školy. Jak byste jej v tuhle chvíli změnil v horizontu 2-3 let, aby na to byl čas, aby z hlediska systému byl efektivnější? Tak konečně můžu říct něco optimistického, pozitivního. Já si myslím, že změny, které se rozběhly, jdou správným směrem. To jsou jak změny týkající se digitalizace, tak doufejme i toho párovacího mechanismu, jakým způsobem se mají párovat žáci a školy. Zároveň běží, byť to není úplně vidět, snaha změnit strukturu středních škol tak, aby těch nedostatkových škol, které nabízejí širší vzdělání, to znamená gymnázia a technická lycea, aby jich bylo mnohem víc a aby naopak ubývalo škol, kam nikdo takzvaně jít nechce a aby se snižovala oborová fragmentovanost středního školství. A tady jsou nějaké vize, co se stane už příští rok, a bych asi nabídl, co by se mělo dít obrok v roce 25, možná 26, u těch přijímacích zkoušek. Myslím si, že přijímací zkoušky by se měly dělat ještě předtím, než se podávají přihlášky, aby přihlášky podávali dobře informovaní uchazeči a rodiče o tom, na co ten žák vlastně má, jak je nebo není srovnatelný s těmi ostatními. Český systém jsme si povídali před půl hodinkou o tom, že nemá žádné srovnatelné informace, takže nemají ani žáci, uchazeči, ani jejich rodiče, takže tohle by byl obrovský krok kupředu. To by také umožnilo, aby si školy, které mají svoje vlastní specifické přijímačky, talentové a tak dále, aby řekli, tak my chceme jenom tyhle, protože ty ostatní už opravdu nemají u nás šanci a tím pádem jsme mohli na ten přijímací lístek dát libovolný počet škol, ať si tam někdo dá klidně 20 škol, pokud myslí, že to je užitečné. Nemusel jakýmkoliv způsobem strategizovat, sbírat nějaké super extrémně vzácné informace, aby dobře strategizoval, aby děti, kteří nemají rodiče, kteří je pozbuzují, nebo učitelé, tak aby sami zjistili, že jsou vlastně dobrý a že se možná mají přihlásit na to lyceum nebo gymnázium, protože na to mají, nebo na to průmyslovku dobrou výběrovou. Ubylo by těch starostí, nervů, strategizování, to by zmizelo úplně a ředitelé škol by v podstatě jenom počkali na to, až zmáčknou, když to řeknou obrazně, na cermatu knoflík a 99,9% všech případů by se vyřešilo. Pak by byli nějaký žáci, kteří byli nemocní, nebo prostě něco selhalo v tom vyplňování, jo, ale jinak by všichni měli mnohem víc času, například ředitelé na management vzdělávacího procesu na školách a nemuseli by se panicky bát toho, že tam budou stát davy rodičů, kteří hledají v druhém, třetím kole prostě místa, která zbyla. S tématem určitě souvisí něco, co tak jako vyběhlo jako velká bublina a zase podobně rychle zapadlo, a to je prodloužení povinné školní docházky. Nedávno téma v mediálním prostoru. Viděl byste to vy jako užitečné? Tak tam byly smíchaná 2 opatření. Prodloužení povinné školní docházky a zároveň zrušení 9. třídy. A já když to hodně zjednoduším na začátek, tak ten první krok, prodloužení povinné školní docházky, určitě ano. Otázka je, jak to zajistit, tu povinnost, že teda ten žák v tom daném věku musí někam chodit a nějaká škola ho musí přijmout. A druhá věc, která si myslím, že nebyl dobrý nápad, je zrušení 9. třídy. A můžeme se pobavit, proč to není dobrý nápad, protože ta první věc tam vás asi nic zajímat nebude. Tak proč to není dobrý nápad?
My jsme tady hovořili, že Česká republika opravdu vyniká tou podmíněností sociálně-ekonomickým zázemím dětí v tom, co děti ohledně vzdělání dokážou, kam dosáhnou. Opravdu jsme jedna ze zemí, kde ta závislost na sociálním zázemí rodičů je obrovská. A když se podíváme, co se děje dneska po přechodu na střední školy, tak vidíme, že na učiliští každý druhý žák učiliště nedosahuje úrovně, kterou to mezinárodní šetření PISA gramotnosti považuje za dostatečnou pro úspěch v životě. Každý druhý žák. To znamená, my po té základní škole rozdělíme tu skupinu poměrně heterogenních dětí do skupiny, kde je polovička, kteří nemají dostatečnou gramotnost, zároveň je přestaneme učit ty obecné dovednosti pro život pořádně, jazyky, IT, nemluvím o práci s umělou inteligencí, nějaký sebevystupování, řízení lidí, obecné dovednosti, ty se ještě možná obecně učili na té základní škole a pak se učí na těch gymnáziích, samozřejmě na těch licejích, na těch dobrých průmyslovkách s maturitou. A my bychom vlastně odstřihli tuhletu skupinu dětí, které mají po 9 letech nízkou úroveň gramotnosti ještě o rok dřív. A poslali bychom je někam, kde nejsou dneska učitelé, kteří jsou schopni je to dobře doučit v průměru. Jo? A poušlizu. Určitě najdeme dobrá učiliště a dobré školy na této úrovni, ale v agregátu. Takže my bychom ještě více prohloubili ty socioekonomické nerovnosti v české společnosti, byť víme, že musíme dělat všechno pro to, aby se snižovaly. Připomněl jste mi jedno podobné opatření a to je povinný předškolní rok, který byl docela nedávno zaveden v českém vzdělávacím systému. Víme už, co přinesl? Tak opět, žádné excelentní dopadové studie tady nejsou. Je velice obtížné sehnat už jen data o tom, na to, aby ty data někdo analyzoval a prezentoval nějaké dopadové studie. Takže i já budu nucen prezentovat nějaké dojmy, byť jsou asi informovanější, než je běžný posluchač. Velice rychle se ukázalo, že vlastně ten zákon nikdo nevymáhá, takže obzvláště u těch, kde jim na tom vzdělání moc nezáleží a zjistili, že vlastně se nic neděje, tak se opravdu nic neděje. Takže ty děti skutečně, tyhle ty děti zůstávají mimo školku a na tu školu pak nejsou připraveni a řeší se to až buď to odklady nebo nějakým jiným mnohem nákladnějším způsobem. Zároveň jsme stále nevyřešili problém nedostatek kapacit mateřských škol, což není problém plošný, je to problém místní, ale to na tom nic nemění, že v jednom území máme přebytek mateřských škol a v jiných máme nedostatek, to nám nepomůže tam, kde máme nedostatek. To se prostě nedá přesunout. Stát, byť se ekonomicky ukazuje, že to je z dlouhodobého pohledu ekonomicky výhodná věc investovat do předškolního vzdělávání, protože se to státu finančně vrátí. Veřejným rozpočtům se to vrátí, ovšem v tom výhledu, jak jsem říkal, 20-30 let, ne v příštím státním rozpočtu, tak jsme neinvestovali těch potřebných 50 miliard do těch kapacit mateřských školek. Sice se něco děje u dětských skupin, ale tam víme, že je mnohem oslabenější ten komponent výchovy a vzdělávání, respektive není zaručen. Takže děti, které vlastně by tu školku často potřebovali, vlastně ji pak ani nemusí někde mít, jo? Protože tam prostě školka není. A ty lidi nemají dopravní prostředek, aby to dítě vůbec do té školky dovezli někam. Kdybychom chtěli jít hlouběji, museli bychom otevřít téma odvětvového versus regionálního řízení školství, protože tady je to asi takový jako typický příklad, kdy se nepotkává ten přímý vliv a moc státu se zájmy těch jednotlivých zřizovatelů, protože mateřské školy, protože základní školy zřizují obce, ale ty budoucí výnosy v daních přijímá stát a tak ta motivace může být různá. My máme na tohle téma studii IDEA z roku už strašně dávno, rok 2016, kdy jsme právě udělali analýzu nákladů a výnosů, která ukazuje, že dodatečné místo ve školce má čistý pozitivní finanční dopad na veřejné rozpočty. V tom, jak zaměstnaní rodiče potom platí daně, čerpají nižší dávky, zvyšují si lidský kapitál v práci, to znamená celý život vydělávají více a jsou
psychologové by doplnili, že jsou povětšinou i šťastnější, že žijí šťastnější život, že můžou skloubit práci a rodičovství a mateřství. Takže tohle je docela známý fakt. Tomu se říká ekonomický termín kapsy přišité na špatném místě, kdy ty benefity, ty pozitivní efekty mají veřejné rozpočty dominantně, zatímco ty starosti s výstavbou dodatečných kapacit a s provozem jdou do velké míry za obcí a za tím, kdo byl zrovna zvolen. Tam si přiznejme, že prostě není v silách této země, aby více než 6 000 obcí, což je extrémní počet, mělo v každém zastupitelstvu patřičné odborníky na školství, kteří si uvědomují, že školka je základ života. Ekonomický i sociální základ života. Takže ten stát je příliš daleko, peníze posílá hodně neobratně, ty investiční peníze, to znamená často se staví tam, kde by si stejně pomohli sami, a tam, kde si nepomohou sami, protože tam nejsou peníze, nemají zájem v té obci voliči na školce, myslím většina voličů prostě, protože mají jiné priority, tak ten stát už tam nedosáhne a dochází opět k velkým ztrátám talentů. Ještě jedna otázka v téhle části a to jsou počty učitelů v českém školství. Minimálně věková struktura je docela zajímavá a když vidíme ty silné ročníky, které se blíží důchodovému věku, tak tady taky tušíme nějakou blížící se katastrofu. Tak to tak bývá, my si asi klasicky počkáme, až ta katastrofa se realizuje a pak to začneme řešit. Samozřejmě pozdě bycha honit bude, protože než připravíte učitele, to trvá poměrně dlouho. Vy se zmiňujete jeden problém, to je demografický problém, druhý problém jsou aprobace, to znamená, na co ti učitelé jsou připraveni učit. Víme dlouhodobě, že se nedostává extrémním způsobem učitelů v těch technických přírodních vědách, fyzika, chemie, matematika, IT, digitální, umělá inteligence a nic zásadního v tomto ohledu se vlastně nemění. Ten problém se bude zřejmě pouze prohlubovat do budoucnosti. Zase jsme se dostali trošku do negativa. Možná to pojďme zkusit přetočit tím, když už to teď víme, vy ze své zkušenosti. Existuje naděje, že do té zdi nenarazíme, že ta varování zaberou? Já jsem sice byl velkou část toho našeho rozhovoru negativní, ale já věřím, že kritičnost, schopnost a vůbec ochota něco kritizovat značí vlastně vnitřní víru v to, že je možná změna a že ta změna smysl má. A já si myslím, že to, že v Česku jsme hodně kritičtí, že to zároveň vlastně je to ten tlak, který žene tu zemi kupředu, jo? Že ono to vlastně je trošku zdravý být kritický, protože kdybychom nebyli kritický, tak to možná je příznak toho, že už jsme úplně pasivní, že už jsme úplně všechno vzdali. A zároveň ta kritičnost znamená, že máme velké ambice, takže možná, že se to dá vidět i v tomto pozitivním světle. A teď k té vaší otázky, jestli vidím něco pozitivního. Bylo to tak? Ne, ta otázka byla, jestli musíme nutně narazit do té zdi, anebo jestli je naděje, že do té zdi nenarazíme. Ani u důchodů, ani ve vzdělávacím systému my do žádné zdi nikdy nenarazíme. Ty věci jsou a budou vždycky postupné. My si vždycky budeme drbat hlavu, proč jsme tam, kde jsme, proč věci nefungují tak, jak by mohly, proč v těch mezinárodních srovnáních jsme tady a nejsme tam. Budeme se hádat, jestli za to můžou platy učitelů, rámcové vzdělávací programy, inkluze, neinkluze, stav pedagogických fakult, stav české psychologie. A pokud nebudeme mít lepší například společenskovědní výzkum a dopadové studie, které právě neříkám, že dokazují, ale lépe informují o tom, co je zřejmé vysvětlení a co spíše není vysvětlení, tak se tady budeme nadále prostě na základě těch dojmů hádat, vesele hádat, jo? A budeme stagnovat, zaostávat za tím, kde bychom mohli být. A dlužno říct si teda, řekněme si, že v tom mezinárodním srovnání český vzdělávací systém není žádný propadák, ale zároveň bychom mohli být mnohem dál a možná hlavně ve vysokém školství. Jo? My jsme celou dobu hovořili o regionálním školství a já mám pocit, že asi největší potenciál rozvojový má vysoké školství. Závěrem, co dnes nezaznělo a mělo by zaznít? My jsme se vyhnuli vlastně přípravě
nových učitelů a dalšímu vzdělávání učitelů. Jenom okrajově jsme se ho dotkli. Já si myslím, že to je hodně důležité zajímat se o to, jak fungují pedagogické fakulty a učitelské obory, protože jak se mění okolní svět, co všechno se změní, které profese zmizí, které dovednosti budou zbytečné, naopak které dovednosti budou nové a poptávané, tak toto se zcela zásadním způsobem týká i toho, jakým způsobem a co se učí na pedagogických fakultách a učitelských oborech. A pokud nepůjde ten sektor s dobou dostatečně rychle, jakože ta doba se mění strašně rychle, vidíme to prostě třeba v novinařině, všude možně, tak budeme dál připravovat učitelé na něco úplně jiného, tedy zastaralého, nepoužitelného a budeme si zoufat, že si nevíme s tím novým světem rady. Děkuji i za tohle doplnění, za všechny vaše odpovědi. Taky děkuji moc za pozvání, bylo to hezké popovídání. A pokud se posluchači Mozaiky vzdělávání doposlouchali až sem, tak jenom připomenu, že další díly podcastu najdou na www.mozaikavzdělávání.cz.